Tady tenhle Cambridge Xtreme je, dá se říci, vylepšená novinka laminovaného šindele. A druhý šindel, který máme tady, tak je jednovrstvý vyřezávaný šindel Superglass. A ten laminovaný šindel, nebo ten Cambridge Xtreme, tak jde vidět, že se tady střídá jedna a dvě vrstvy, kde přímo z výrobního závodu jsou naneseny tyhle dvě vrstvy. Není v něm žádný výřez, což je velikánská výhoda, když není rovný záklop, tak je možné vlastně tady díky tomu, jak vypadá, jak je laminovaný. Laminovaný znamená, že má na sobě jednu a dvě vrstvy, které se střídají. A jak vypadá barevně, tak schová nerovnosti záklopu. A veškerý odřezek, který nám vznikne, to si ukážeme potom na střeše, tak je možné použít zpátky do střechy. Takže minimum prořezu a neplatí se za materiál, který se prostě vyhodí. A u toho, tak ten šindel Cambridge Xtreme je o zhruba 4 cm delší, ano, a zhruba o 1,5 cm vyšší. Takže je možný s méně šindelí, s méně listy toho šindele pokrýt více plochy. Což je zase super, protože to urychlí pokládku. A ještě vám možná ukážu k tomu šindeli Cambridge Xtreme. Jedna důležitá věc, tady vidíte, že jsou samolepivé body. Ty samolepivé body jsou důležité proto, aby šindel se instaluje na střechu, tak aby se spekly se šindelem, který bude přiložen nad nimi nebo položen nad nimi. A tím dojde vlastně ke spečení. Takže tyhle šindele, jeden i druhý, mají výhody vlastně skládané krytiny, kdy se dávají jednotlivé pláty, jednotlivé části do střechy. Ale potom má i výhody vlastně velkoformátové krytiny nebo asfaltového pásu, kdy se to speče a ta střecha je dokonale zavřená. Tam se nic nedostane. Tohle jsou šindele se samolepivými body. Šindele Cambridge Xtreme, když je otočíme, tak tady je takováhle folie, kterou je nutné před instalací odstranit. A tam je nanesen asfalt, který lepí. On začíná lepit u nějaké teploty plus 5 stupňů, což my se pohybujeme dneska zhruba na té úrovni, takže to bude velmi dobré pro instalaci na střeše, že nám to nebude okamžitě lepit, ale jakmile zasvítí sluníčko, tak se to dokonale speče, nic se nedostane do té střechy. To je vlastně další důvod, velikánská výhoda tohohle šindele, protože je možné ho instalovat na sklony střech od 9,5 stupně, což je víceméně plochá střecha, na jakýkoliv další sklon až do úplně kolmé střechy. Takže se to dá skutečně použít na celé střeše, ať tam jsou jakékoliv detaily, ať tam jsou různé vytířové okna, budníky, cokoliv plochého. Výborný šindel tady na tyhle instalace.